Slony, čaj a pestré farby. To je Srí Lanka. Ale je to aj zároveň krajina, ktorá je skúšaná občianskou vojnou. Po tejto vojne ostáva mnoho sirvot. Ke každé té dívce přistupují osobně, citlivě a že se tam třeba ty dívky i vrací zpátky a že se tam těší. Navštívíme dětské domovy a naším sprievodcom bude Jiří Šlégr, bývalý riaditeľ pápežských misijných diel v Čechách. Chudí rybáři z jednoho regionu, kde byla vlna tsunami, kde byla ta katastrofa, si řekli, my víme, jaká je to bída, když nemáme co jíst a když teď na misijní neděli máme pomáhat i jiným lidem ve světě, kteří trpí bídou, tak si řekli, výtěžek jednoho dne, co bychom my chytili, dáme na misie. A to znamená, že ten den nejedli a pomohli druhým lidem.